Tak my jsme tady s tím bazárkem. Počkáme si, až přijou lidi. To jsem mohla taky namalovat, jsi to udělala, koukám. A teď se nám dá filtr. No nevím, jestli to úplně pomohlo, jestli na sebe tak dívám. Podívejte se. Myšlenka dne. Nedělejte bazárky s modelkou. Ono se to třeba pozná i podle toho, jak teď budeme třídit ty věci, jak to bude z jinou velikostí. No nic. Jinak, počkej, kde jim řekneme, že si to pak můžou kupovat? No, jako takhle, měli bychom tomu dát nějakou štávnu. Tak kouřím, podrž si to a řekni to, ať mi asi nenadávají, že kouřím. Kouří to se dobytek a potom jsme se taky včera už promluvili. Už z toho i kašlu. Ty vole, nehul, ale opravdu. No, takže prosím vás, já vám zatím řeknu k tomu něco. Dáme tomu nějakou štávní kulturu, jo? Agáta říkala, že má nějakou Agáta stránku. Hesla. A ví Agáta heslo, aby jsme se tam dostali potom? Jo, jo. Jo, dobře. Agáta má Instač, Agáta nosila. Je to tak? Ano. Takže my to tady tak nějak jako ledabile ukážeme. A pak bychom to tam mohli naházet. A kdo si první napíše, no jak to chceš dělat jinak, jinak se v tom jinak se zabiješ. Posilem se, jako, to jsem ti chtěla to, říct. To nejde, tohle je, takhle to jako bude lepší. No, a pak jsme si taky říkali, že by bylo fajn pomoct nějaký mamince samoživitelce. Ano. Co je třeba Agáta, takže já když vlastně něco prodám, tak můžu pomoct tý, když budu chtít. To by bylo super. Takže na zapomeň to, co jsem řekla, vlastně ty peníze pošleme Agátě. On se na ní trošku vybodl manžel a teď byl rozvod, víte, jak to je. Hele, víte, jak to chodí. Agáto, co si o tom myslíš? Já si myslím, že to je skvělý nápad. Ne, pomůžeme nějaký malince, která je na tom prostě špatně a to, co se neprodá třeba po měsíci, tak odvezem nějaký druhý mamince, už ty já tady pak nechci znova fotit. Ne. Ne? Ne. Tak Gábi, jdeš ukazovat první? Hele, 710 lidí, jo. Gábi má, počkej, musíme nebo říct velikosti, jo. Já budu ukazovat SK. Budu ukazovat větší. Jenomže, protože Gáby doplavek, víme. Takže já už ty velké velikosti přece nebudu logicky potřebovat. Přesně tak, jako zahulený věci si mám koupit, to tady někdo píše. No, takhle. Moje zahulený jsou, já nekouřím. Takže bych doporučovala si koupit radši větší a nechat si je zmenšit. Miluji vás, to je super. Tak, tak hele, takhle. Je tady pár věcí s ceruličkama, jo? Prosím vás. Mám to vybalovat, nebo co? No tak něco ukáž. Hele. Třeba. Pyžámko z H&M-ka, úplně krásný. Počkej, si nechám já. No jenže to je XL-ko, ne? No. To je XL-ko a já jsem si teď koupila nově M-ko. Jo. Kávy do plavek. Takže, ale to je fakt hezký, to je úplně nový, máme tady cedulky, hodně věcí bude s cedulkama, to já doma tak mám. Co to je? Aha. Tričos. No. A k tomu jsou posrávačky. A ty jsou fakt velký, hodně velký, hodně velký. Prosím vás, tohle ale... Ne, nevím, můžeme se to oblíknout možná v obě dvě. Jako, ty vole, ten pes, já zabiju ty psy. Vždyť jsem říkala, že jsem si koupila Enko. No, ale prostě, jako, máme dvě ty pyžámka, pozor. Můžu přijít na víno, někdo píše. My pijeme tu prolíny, nepijeme víno. Ale máme tady, počkej, a někdo by si mohl přijet na Cinnabon. Jo, jestli chce, no počkej, to mi budu říkat, kde bydlím. Pojď mě sem přijde někdo zabít. K tobě. Musí s ním dáme sraz někde. To ještě domyslíme. Já tak chci si, jo. Mezi jo. Jede. Hagu Bonnie. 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 Agáto, jsi se ztratila 28. psa, jak je tím zvykem. Já hodně ztrácela psa v minusu. Jsou tady oba dva. Pak tady máme další pyžámko. Mám ho vyndat? A to je tílko. Ne, ukáž třeba šaty nějaký. No, to je šedý. Hele, šaty, tak pozor. Ty mi přišli teďko z About You. Máme opět cedulku. Co, hezký. No jako jsou, ale já jsem, nevím. Jako jsou fakt hezký, jenže tohle nemůžeš rozsvítit, to víc nejde. Tak pojď sem. Proč Prachař neudělal nějaký pořádek osvětlení? Já jsem ráda, že mám na elektřinu, protože tady jsou to. Prachař neudělal šatny, jo, to je jedna věc, a pořádný osvětlení, aby jsme mohli prodávat hadry. Nechápu. Hele, to já nevím, jestli bude vidět. To prostě nafotíme, ale to jsou fakt hrozně jako hezký šaty. Velikost L. Hmm. Úplně nový. A kdo si pak bude chodit na tu poštu? Ty jsi měla Agáta Hadry, jak se to jmenovalo? Rebela a Rebela. Agáta Fischer. Jsi zvyklá. Balit to bude, může babička balit asi? Jo. No tak dobrý. Babička bude balit a
Pak to pošlem. Babička to pošla? No já to pošlu, nebo se střídat. Můj ruku a kdybyste, počkejte, ale kdybyste nám s tím chtěl někdo pomoct. Jo, hledáte. Ty nemáš statu? Ne. Potřeba bych statu, tím bych začala. Kdybyste nám chtěl s tím někdo pak pomoct to balit, tak bychom byli rádi. Ale tyhle šaty jsou třeba fakt strašně pěkný. To jsem si rád, kdybych fotit ty tmě tady. No, ty si přijete ke mně. A máme tady další šaty. A k těm chci něco říct, ty jsou fakt strašně hezký. Má jenom, já mám 182 cm, přišly mi. No jako, kdybych chtěla ukázat Pipinu národu, tak si myslím, že jsou super, ale já jsem si říkala, že ne. Jo, oni jsou fakt hezký, fakt jsou jako krásný. Zase opět tady budeme je vybalovat. Ale ty jsou prostě na holku, která neměří 182 cm. Počkej, ty jsou fakt hezký, hele. No ale teď ti neukážu, že jsou hezký, protože jsou zaminovací. No tak si je opití, ne, přes to tričko. Tak mi počkej, já udělám přehlídku. Ty si, no tak počkejte, ona si je zkusí. No. Mohla by si tomu nám trošku dívá se 940 lidí, kdyby si si sundala ten svetr pod tím a převlíkala se, dívalo by se víc. No tak pojď přehlídka. Počkej, jak to udělám? Jo, takhle. Jo, takovýhle. Ale ona má pod tím svetr, a nemůžeš si sundávat ten svetr? Nevím, jsou takový hadrový, no, holky, ale... A jsou příjemný, jsou fakt hezký. No. Takový bežový, takový hovínkový. No, jsou z... Taky se bavdím. Taky z About You a je to velikost, nevím co, L-ko. L. Začínáme L-kama, X bude pokračovat coming soon. A máme tady další šaty. Agáto v oblicie. A zase s cedulkou. Máme hodně věcí s cedulkama. Musím tě, kam? Agáta, jo? Ona je hubená. To je hezký. Já ji jenom ze zadu ukážu. Máš hrozně, ty jsi měla vždycky hrozně malý zadek. Jsem tě vždycky záviděla. Žádné. A to je super. Hele, vidíte se. Dobrý den. To je, ona je to už vlastně mrtvá, ne? Takový první. No? No. Zara. Jsou dobrý. Zara, jsou super úplně, jsou fakt hezký. Ukážu toto, takhle zelený. Hezký, co? No. Tak to je taky s Pipinou a zadkem venku. U mě. Jenom prostě to říkám dopředu, že holky, co máte 182, tak... To máš jenom ty. Já vím, že to mám jenom. A kolik měříš ty? Já měřím 77. Tak já ukážu nějaký svoje, jo? Jo, počkej. A ty jsou... Škoda, že nemáš stejnou velikost. Ty jsou hezký, nemůžeš mi... Nevejdu se do nich. Takhle to bývá vždycky, že chcete něco prodávat a pak si to odnesou ty holky, které to prodáváte. A přitom ty nemáš normálně docela vkus, takže to se úplně změnilo. To jsou zezady, taky jsem nikdy neměla na sobě. Myslím si, že mají cedulku, ne, já je sundávám, je střihám, ale nikdy jsem neměla na sobě. Ty jsou ale teda hezký. Počkejte, já vám je ukážu, zase ona tady ona má co spod... Pojď někam na světlo. Ty vole, Jakube, opravdu, tady se nedá pracovat chodáně. Jako dělat dobrý dekolt. Tak za tohle byste si je koupit mohli, ne? Tak. Ukáž? Počkej, tak já jsem tam... No. Tak já jim zase něco řeknu. Já ji nebudu točit, když se převlíká. Až si sundá tu podporu, tak vám ji ukážu. Teď už mi spadly kalhoty. Máš tady nějaký lepší filtr tady. Víš co, ten filtr podle mě... Zapříš, tam vypadám jak smrt, ale neukazuje dobře ty barvy. Jo, teď Atagata vytahuje věc, kterou opět doporučuji nižším ženám. Tohle bych ukazovala i pupík možná, nejen pipi. Já mám pipku až tady nahoře, já mám hrozně dlouhý nohy. Já myslela hrozně dlouhou pipku. Ne, tyhle jsou takový těhotenský. Vidíte? Krásně břišku tam. Hele, počkej, já ti zkusím změnit filtr, protože maj, hrozně to dělá vyblitý barvy. Tak nej, a jaký máš tady nějaký? Ne, žádnej. Je se tohle? Jo, to není. Jste boží, děkuji za skvělou náladu. Tenhle mám hrozně ráda, tenhle filtr. No, tak. Ale ten dělá hrozně. Ukaž mi to, jestli to ukáže reálný barvy. Počkej, tak já tady předvádím. Já jsem dlouho no, neměla... tady konečně jsou aspoň vidět barvy. Já jsem dlouho neměla přehlídku, tak pojď. Předvádím. Za kolik chodíš? Teď už. Jo, když já jim zaplatím a oni si mě vezmou, tak jdu. No, tak takový šatý. Ale ty jsou dobrý, ale zase doporučuji menším holkám. Agáta bude ukazovat pipku. No, tak tím to je zasnané. Hele, máme tyhle balíky a víte, co by bylo holky úplně nejlepší, kdybyste sem takové všichni přijeli a probrali si to tady. Jako to by bylo fakt super. A podívejte se, co na vás ještě čekám, to ukážu. Kurňa, vole, myslím, že tam to... Kde... Jau, ty, tam je svíčka, mě zhoří vlasy. Hele. Nevím, jestli znáte z Ameriky nebo z Dubaje Cinnabon, ale už je v Čechách. A tohle na vás čeká, kdybyste si to probrali, přijeli si.
Tak pozor, teď tady dáme kabelčičku. Jo, to je moc hezká. Přátelé, on je koronavirus, víme. Primula nám zavře i to, že tady s Agátou už zítra nebudeme stát. To znamená, že já kabelky v tuhle chvíli společensky nepotřebuju tolik. To nepotřebuješ, no. A ještě tak. Ukaž, tady máš další kabelku. No a to je kabelka, to je diesel. To je diesel, ta byla mimochodem strašně drahá a už ji mám hrozně dlouho. Světlo. Pojď, ukážu mi. Čekat, já to musím vždycky na... Ty máš tady tolik svíček, že mě schoří všechny vlasy. Počkej, jak já to udělám, takhle. No, tak to vypadá dost hnusně. Je totiž dost hnusná. Není hnusná, je hezká. Ona chce prodávat ty své hnusný hadry. A víme všichni, že Agáta vkus nikdy neměla, ne? To se podle mě i psalo do bulváru. Ty a Olga Lounová. A prosím vás, no tak jestli musíš přirovnávat k Olze Lounový, ty vole. Kolik chceš za ty šneky s odvozem? Martina Gavrieli. Prosím vás, Martino, my prodáváme hadry a jestli místo hadru prodáme jenom šneky. Tady někdo kam, že mám i lepící pásku na to balení. Super, hrozný filtr. Martina miluje mimochodem Cinnabon a denně si jezdí na harfu. Prosím vás. Už jsem bez filtru. No, protože ty ses namalovala, teď ses mi chtěla pomstit. Já jsem si umyla ty vlasy po včerejšku. No, takže my vám to naházíme. Jako víš co, ty jsi to dala bez filtru a výsledek je, že ty hadry nebudou vidět, tady prostě není světlo. Ne, já vím, ty to nemusíme vyfotit a dát do toho. No, my vám. No, víte ne. Kam? No. Počkat, já vám ještě ukážu ty teplákovky, to je dobrá. Agáta nosila, jo, tam to dáme. Mně už tam nějaký věci nosný jsou. Jo, hele, žízka, ta je dobrá. A teplákovky jsou taky dobré. Podívej se, vzala jsem dvě, vlastně skoro nový teplákovky. Čekaj, já to otočím. Máme tady další vyšetý kabelku s, opět s cedulkou. Jsem to otočila na tebe, jo? Jo, na můj prdel, no děkuju, hele. Mikina. Ježiš, to se nosilo jeden čas hrozně. Strašně, ale počkat, tak tohle je nejpříjemnější věc na tělo, kterou jsem snad v životě na sobě měla. Teplákovka. Šáhni na to. To, ježiš, to je fakt příjemná. No, to je prostě strašný šlágr. Já mám doma dvě, takže jednu můžu právě vyžovat. No a k tomu zase teplákovka. A to je med? Ty bláho, med to není, ale je to... Hele, Emma a Ashley, nevím, jestli to něco jako někomu řekne. No a pak je tady teplákovka, to milujete taky všichni, super dry, Elko. Tepláky? Ne, drkej s tím tak. No, promiň, tepláky? No. Oni chtějí to tričko, co máš na sobě. To je mikina z HM-ka. To je jak házet perly sviním, já vám tady dávám super dry a vy chcete HM-ko. Hele, to je dobrá, ne? To je prostě taková ta lítačka klasická. No, to je dobrá. No, takže máme tady, a ukaž něco ty ještě, tak já ti to jdu probě, já nevím. Ne, tam je to hnusný, to už jsem tam vyfotila. Tak počkejte. No a džíska, úplně nová džíska, pozor jo, a to je pozor. Džíska Wrangler s cedulkou, ještě ji ukáž. To se mi zase opět jako nová, úplně to je dobrá, ne? To je dobrá. Úplně nová. No tady je po mně mikina, kterou jsem nikdy neměla na sobě. Esko. No, musíš ji ukázat, jako. No ne, já nechci ukázat, že si ji vemu. Ne, prostě ne, tohle už nikdo nenosí, Gábino. Pardon. Já jsem si nakoupila z toho Mošína hrozných věcí, jako HM Mošino. A... Já jsem vždycky chtěla předvádět. A nevím, cena teplákovky s perlama. Proč se nikdy nepředváděla? Chtějí vědět cenu teplákovky s perlama. Co chtěj? Cenu teplákovky s perlama. Jo, jsme se ještě nedostali. No? Prosím vás, já jsem měla u svého chlapce všechny hadry. Takže jsem tam přijela před hodinou a půl. Vzala jsem, co jsem tak jako rychle, co jsem si nepřivezla do bytu. A vůbec jsem vlastně nepřemýšlela nad cenama. No, kolik bys jako dala? Já nevím, kolik stála. To já už taky nevím, že jo? No tak ty musíš si nějak ty vole sama to. Tu mikču chci cena. Beru tu teplákovku hned. Cenu mikiny hned. No. Tudle já dám třeba za 900. Se toho nebojím. A víš co? Já tu teplákovku taky. Ne, tohle ceny my vám všechny... My to tady tak jako nějak, aby tam... Plastic Queen Fča chce mikinu Mošino. Kolik tam mikina Mošino? Tak dobrý, tak já jí dám za dvojku. Jestli je to Plastic Queen, tak za bůra je tvoje. Jste obě dvě krásné. Je to Moschino, říkala Krajnová. Mošino, jo? Moschino, Ukrajinový, Mošino, u Prachařový. A vzhledem k tomu, že Prachařová bydlí v Suchdole, vlastně Hanichová, to jsme se taky dneska už myslili. Prosím vás, už jí neříkejte Prachařová. Já už jí taky nosu
A ty už si hlavně ho znova neber, protože já to nebudu pořád opravovat v těch článcích. Tak ještě něco ukáž. No. Tak počkej. Já tady mám hrozně jako šatíček třeba. Jo, tohle je dobrý. Tohle je takový jako... To je do Monaka jako. Jako když pojedete do Monaka, tak musíte jenom s tímhle. Ono to ale bude hrozně blbě vypadat. Ale jsou to jako takovýhle... Víš, co myslím, Agáto? Takový ty úplně volný, totálně lítací. No. A k tomu jakože... A strčíš to dovnitř, je košile. To je prostě normálně... A to jsi měla někdy na sobě? No, a myslela jsem si, jo, jednou. A myslím si, že to zrovna bylo prak jako úplně jdeš jako šahni. Jako je to příjemný, si, no. Jako jdeš si. No. Jako jdeš si v Monaku. Vezmeš si k tomu šálku. A prostě jsi jako světová. No. Všichni chtějí tu teplákovku tvojí. Mám tady nějaký svetry a tak. Jo, prosím vás, v oblečení pak na... Ale vás bude v tomto týdnu zajímat třeba tohle. Tak ten je fakt super hnusný. Tak ty si kráva, ale víte, proč to řekla? Prostě nemá vkus. Ona Lounová a Nosková, musím to znova zopakovat. Nosková, jo! Ty vole, jak mě můžeš ty vole srovnávat s Noskou? Já se zabiju. No tak je to dost srovnatelný, musím říct. Já si... jako nikdy jsi nebyla modní ikona, ne? To víme. Já se asi budu točit takhle sebe jenom. Hele, ha! No, tak další fakt super hnusný kousek, počkej, podrž to. Jako to je tak hezká sukně. To oblečení hezká. Najdete na Agáta Nosila. Jo. Za chvíli vám to tam všechno napíšeme a nafotíme. Agáta Nosila, Agáta Nosila, Agáta Nosila. Chceš si to zase zkusit? Ne. Šaty. A opět... Těžko pojedem do Monaka, když nás tu zavřou a daj nám náhubky. Podívejte se, já třeba v pátek letím na 3 dny do Itálie a v Itálii to ještě oceníte. 27 stupňů je tam. Jak to, že jdeš zase do Itálie? Chceš to říct? No. Já vám to řeknu všem. Letím na Bari. V Itálii nejsou potřeba testy. V Itálii se promořili tak, že tam koronavirus v této oblasti vlastně není. A letenka stála 850 korun. Ještě máš nějaké otázky? Ne. A je tam 27 stupňů. Super. No. Opět máme tady cedulku, jo? Oni to chtějí všichni nakupovat už. No tak to tam... Gábino, do prdele, ty zvážila 100 kilo, co to je za velikosti? Prosím vás. Ne, teďkom, předtím. Jako nebylo tomu podle mě daleko. Jako ne, jako nevážila jsem 100 kilo, ale já moc nemám rád ty elastický. Ale spoustu věcí tady je. Tenhle svetr mě koupila třeba Kateřina Průšová, takže to je vlastně cenej kousek, opět novej. On je jako super, ale to bylo v době, kdy jsem teda těch 100 kilo měla a přišlo mi, že nosit svetříky do pasu při 180 centiácích a 100 kilo není úplně dobrý. No, takže třeba svetr. Ale jo, hele, tohle se ti bude líbit, Agáto, třeba. To je takovej to, sukně. A co si myslíte, jako můj styl, jo? Ne, že bys mohla mít doma konečně něco hezkýho, jsem si myslela. Jo, jasně, ty vole. Tak? Sukně? Proč jsem si vždycky myslela, že mi plize sluší? To si myslí každej, ale nikomu. Bari 27, ale u nás na severu Itálie je zrovna 8. Plize, sluší všem, kdo nemá prostě velký boky jako já, jako skříž. Jinak jsem vám chtěla říct, teď mi přišlo, že můj podcast už viděl strašně moc lidí. Kdo ještě neviděl? No ten s mámou, ten je tam dneska nahranej. A byla vtipná máma? Jo, byla. Ona je vždycky vtipná. Řekni jim ještě jednou, kde to uvidí, prosím, že to je na tobě otočený, mi tady furt co? Píšou. Co? A kdy to tam dáme, jako dneska jo, no všechno ne, něco. Takhle. Asi pojedeme s Agátou ke mně domů, protože tam na rozdíl, já tam jsem, byt jsem si na rozdíl vodní dělala já sama, nedělala mi ho prachař, tudíž mám světlo, jo? V oblečení bude třeba i vidět, jo? Ale jo, tak to dneska uděláme, to máme zase. No něco uděláme. Uděláme to tam dneska, toho dáme čas a budeme to tam třeba během týdne přidávat. Tak. Jo? Takže na Agáta Nosila. My jdem na to, jak to vám budeme dávat, tak rovnou můžete začít kupovat. Počkej, platba na účet, dopředu. Když to půjde na Agáty, jak mi hovno dá, to není moc dobrý. Ale ona není zase taková. No, úplně by bylo nejlepší, kdyby si založila, můžeš to zprovovat celý ty. Já ti dám tady tu tašku ne. A už jsi si poštu. Pěkně jsem nic neřekla. A nechcete přijet sem, bej, to by bylo fakt lepší. Že by jsme udělali garážový výprodej. Jako myslíš si, že paní z Jablonce nad ní jsou, teďko prostě sedne na autobus a pojede si koupit tvoje hnusný hadry. Pro moje pojede, ale pro tvoje těžko. Tak už víš, co je vodní lázeň, jo? Už vím, co je vodní lázeň. Agáta Nosila. Prosím tě, to v tom nespouštíš čokoládu. Když jo, to pečeš. Vím. To je jedna z mála věcí, co by mala, kdybych to dělala. To jsem včera dozvěděla. No. Kdo je ta blondýna?
To je super, jak ty, Aguš, že to je Gabina, ne? Dělám modeling od 14 v Paříži a teď jsem poslední dva roky v Čechách, jsem přibrala, zase chci ven, zase za modelingem. Já tady nebudu dělat tak pár šušňů jako Agáta. Já jdu vůbec Opavy, jsem tam za chvíli. Já tady nebudu pracovat jako těch pár šušňů jako Agáta už poslední roky. Právě. Ako dlouho se poznáte? No to asi ani nebudem říkat. Vy jsme řekli, kolik nám je, to taky nejde. Železná ruda taky už jde. Kde je ta hnědovlasá? Je tady někdo vtipný, ty víš nějakou hnědovlasou? Já jsem blondýna už skoro. Ona si, jo, prosím vás, ona mi tvrdí. A teď by to chtěla říct. Čím mě by zajímalo, jestli by mi to slušelo. Proč mi vlasy? To není těžký, oni jsou hezčí, hezčí. Já to nemám jak Hemlon, jak ty. Slušelo. Veď, někdo nám volá. Počkej, podíváme se, kdo volá. Průša. Je, a tam mě teď seřve, protože prodávám ten její svetr. Počkejte, to bude, ona to určitě viděla. Kačí? Tak to máte. Jo. Prosím vás, naštěstí neví, že prodávám její svetr, ale domluváme se na kapele Lucie. Zítra jdeme na koncert. Zítra kapela Lucie a Gáto. Vždyť se nesmí nikam chodit, ne? Lucie má koncert. Jo. Káčo, my máme živák, ale teď už to víš. Já bych přijela pro svetr od Průšový. Chce svetr od Průšový? Tak jo. Já prodávám svůj svetr a už je o něj zájem hned. Jsem celebrita. Praha, New York, Paříž. Takže, Agáta nosila, tam to najdete. Tady telefonujeme s Průšovou a já to jdu tady jako Ukrajinka pro ní teď fotit. Teď mi říká, doufám, jo, pozor, já vám to řeknu takhle živě. Káča má pár uchylek, jo. Jako, a dost silných, ale. Třeba, kdyby... Prej, nevadí, že to poslouchám. Ne, nevadí, mě, vám to vadí, že Káča poslouchá, mě ne. No, prosím vás, třeba kdyby Aga, no tohle by si třeba nikdy v životě na sebe nevzala, protože tady je malinkatej žmolačíček. A to stačí poslat jeden. Ona ho neodstraní a vyhazuje věc. Tak. Kdybyste potřebovali vytřídit šatník, jednou mi ho... Má obsesi, jednou mi vytřídila šatník, přísahám bohu, že to by proč mě vykradlo. Ona mi vytřídila. Počkej, já jdem na hlas, počkejte. Pojď. Jseš na hlas, jo, ahoj. Ahoj. Jseš na hlas v našem živáku. Ježišmarja, holky, tak to ne, tak to já končím. Ono se, kouká se jenom 1200 lidí, je to v pohodě. A jak je to s těma žmolkama? Já nemůžu za to, že mám obsesy. No, má. Jako... Každý má něco. No, já nesnáším žmolenky. No. Nesnáším žmolenky. Takže je vám jasný, že svetr, který jsem dostala od Káči, ten je... Eňoňoňo, tam není nic! Jo? Počkej, ty vydáváš do bazaru svetr, který máš ode mě? No, já jsem si... To je docela přísný, ne? Tak já ti ho koupila jako kamarádka a ty ho dáváš někomu cizímu. A který to je? Kači, my už musíme asi končit. To není vůbec hezký. No nic, holky, tak se hezky bavte. Já jsem ti jenom chtěla říct, že zítra jdeme na to Luci a že Lucinka byla tak hodná, že se jmenala ještě lístek pro Adelku. To je celý konec hlášení. Mějte se hezky a bye bye. Čau. Čau. Tak, vy se koukněte na Agáta Nosila a my jdem fotit. Rozluč si s nima. Prosím vás, a mimochodem, příště bychom mohli přidat tu Káču, protože to budeš koukat teprve, jak vypadají Eňoňoňo věci. To nechci, protože bych se pak všechno koupila já. To jo, já jsem teď to chuda. Tak. Tak jo, tak děkujeme, že jste se koukali, protože my jsme si možná mohli dělat nějaký pořad, je málo kdo tak vtipné, jako my. No, mě to teda dneska nejde, protože mám depresi. To jsem vám chtěla říct, já mám takovou depresi, že nemůžu ani dýchat. No, jenom, že jí hodně pomáhá moje přítomnost. No, já jsem něco je to jako, lepší. Já jsem nějakou jako psycholog. Už se nadechnu, takže jenom byste si nemysleli, holky, že máme depresi. Prodýchej to. Že máte depresi, jenom vy, ne, mám jí i já dneska to, takovou. Prodýchej to. Pomalé. Krásný. Namaste. Takže Agáta Nosila a jdeme na to, jo? Teda to tam dát. Jdeme to tam dát, vymyslíme ceny a myslím, že to bude fajn. Jo. Prostě triko zahbůrá víc. Ahoj. Vtipný. Hezký večer.